Takže zdravím, dělám to rychle. Toto video je fakt rychlý, protože dneska už bude open beta. A já už teda nestihnu vám ukázat video z bitvy, ale tak si projdeme aspoň moje letadla. Takže jsem došel k Messerschmitt, pětkovej. Je to těžký stíhač. Je to teda prémiovej. Je to prémiový tank. To je on. Nejpoužívanější. Za druhé světové války. Potom tady mám Bell P-39 Aira Cobra. Aira Cobra, takhle. Dále Curtiss P-36 Hawk. Tady i s krásnou čičinkou. Tady vidíte. Ňuňuňu toto. Další nejpoužívanější u Američanů za druhé světové války. A to je Curtiss P-40 Warhawk. Tady vidíte, má i rakety. Dále Mitsubishi A7M Repu, šestkovej palubní stíhač japonský. Ještě ocenění mám. No, ocenění. No a teď to je můj překvapení nakonec. Tam jsem se nejdál dostal k 7. týru. Mitsubishi Senden. K nějaký ocenění máme. Ano, jsem se dostal k 7. týru. Ale jelikož mi dnes všechno seberou, takže jsem chtěl natočit tohle video. Vím, že to video nic moc, ale prostě jsem to chtěl natočit. No. Ještě ukážu. Úspěchy. Ano, není to jako převratný moc. Zničeno letadlo 150. Odehráno bitev 826. A aspoň mám přes 700 bitev. Což je hlavní. A tady vidíte letadlo. Nejvíc mám s tím Mitsubishi. To bychom asi měli. Jinak, obchod nic. Výzkum teda, jak vidíte, tady to je ten premiák. Ten Messerschmitt. Dál jsem to nerozjížděl. U Rusáků to samý. Aira Cobra. Premiák, dál jsem to nerozjížděl. U Američanů jsem teda na 5. týru. Dál jsem to nestih. A u Japonců mám teda 6. i 7. 8. jsem bohužel nestih. Takže do hangaru. Takže já se s váma loučím. Toto video je dělaný v 2:30 ráno. A doufám teda, že se brzo uvidíme. Tak se mějte. Zdar.